Řekneli se dnes generál Pavel, vybaví si každý nejspíš bývalého náčelníka generálního štábu a současného prezidenta Petra Pavla. V naší politice však již jeden generál Pavel působil. Jmenoval se Jozef a jako reformní ministr vnitra se významně zapsal do historie Pražského jara. Jeho mimořádný příběh přibližuje životopis historika Milana Bárty. Před 55 lety byla v Kremlu učiněna formální tečka za pražským jarem. Československá delegace, jejíž součástí bylo původně usnesené vedení strany v čele s prezidentem Ludvíkem Svobodou, byla 26. srpna 1968 v pozdních večerních hodinách přinucena podepsat tzv. Moskevský protokol. V dokumentu, který odmítl stvrdit pouze člen předsednictva UVKSČ František Kriegl, se československé vedení zavázalo legalizovat invazi vojsk Varšavské smlouvy, zrušit některé dříve přijaté reformy a provést kádrové změny ve vedení. Jedním z těch, kteří sovětskému politběru nejvíce vadili, byl ministr vnitra Josef Pavel. Ještě několik hodin před podpisem protokolu Brežněv emocionálně Dubčekovi vytýkal, že Pavlovo jmenování nekonsultoval s Kremlem, jak byla tehdejší zavedená praxe. Sovětská nechuť k Pavlovi byla z jejich hlediska oprávněná. Funkce ministra vnitra se Pavel ujel 8. dubna 1968 a hned začal s realizací reformního akčního programu KSČ, v němž se strana zavázala, že aparát tajné policie nesmí být zaměřován a používán k řešení vnitropolitických otázek a rozporů socialistické společnosti. Nový ministr vnitra chtěl do té doby všemocnou státní bezpečnost personálně redukovat a její činnost podřídit zákonu. V Moskvě dobře chápali, že něco takového by znamenalo počátek konce diktatury komunistické strany v Československu. Jako disciplinovaný straník podal Pavel 31. srpna 1968 demisi a byl nahrazen západočeským zedníkem Janem Pelnářem, který v rezortu zahájil normalizaci podle sovětských receptů. Pro Pavla to byl již druhý politický pád. Měkčí než ten na počátku 50. let, za to definitivní. Ze solidně podloženého a dobře napsaného životopisu Milan Bárty vyplývá, že Josef Pavel byl mimořádnou postavou, která zůstává trochu neoprávněně ve stínu politických hvězd Pražského jara, jakými byly Dubček, Smrkovský, Křígel nebo Mlinář. Pavlova životní trajektorie by mohla sloužit co by doklad marxisticko-leninské teze o determinaci třídním původem. Narodil se 18. září 1908 do velmi chudé rodiny v Novosedlech u Českých Budějovic. Ve škole ničím nevynikal, spíše naopak. Vychodil s průměrným či podprůměrným prospěchem obecnou školu, měšťanku a pokračovací obchodní školu. Pak střídal různá dělnická povolání, pracoval jako přidavač a pokrývač, skladník, obchodní příručí nebo lakýrník. K extrémní levici ho táhl příklad otce Antonína, sociálního demokrata, který vstoupil do komunistické strany hned při jejím založení v květnu 1921. Josef se od roku 1928 angažoval v Komsomolu a proletářské tělovýchově. Do strany ho přijali po absolvování základní vojenské služby v roce 1932. Podle Bárty neměl mladý Pavel žádné znalosti marxismu a do KSČ vstoupil prostě na protest proti nepravostem stávajícího řádu. Proti nímž chtěl bojovat. Agilního mladého člena, který se nebál podílet se na různých ilegálních akcích pražské periferie, kde tehdy žil, si povšiml okresní vedení a na konci roku 1935 jej vyslal do Mezinárodní leninské školy v Moskvě, která měla za úkol formovat profesionální revolucionáře. Jež v polovině následujícího roku došlo na druhém konci Evropy k události, která poskytla Pavlovi příležitost za své ideály skutečně bojovat se zbraní v ruce. Ve Španělsku povstala část armády proti levicové vládě Lidové fronty a v zemi vypukla nelítostná občanská válka. Na pomoc Španělské republice se začaly formovat mezinárodní brigády a Josef Pavel byl jedním ze stovek Čechoslováků, kteří do nich vstoupili. Na frontu se dostal v červenci 1937. Milan Bárta ukazuje, že v bojích projevil osobní statečnost i velitelské kvality, což mu spolu s velkými ztrátami v důstojnickém sboru pomohlo k rychlému postupu byl povýšen na kapitána španělské armády a stal se velitelem praporu Dimitrov. Zároveň se ale zapletl do ne zcela objasněné likvidace nedisciplinovaného spolubojovníka Josefa Bendy. Míra Pavlovi odpovědnosti za jeho popravu zůstává nerozřešena. Španělská republika byla na počátku roku 1939 vojensky poražena a část její armády, včetně zbytku mezinárodních brigád, ustoupila do Francie. Přechod Pirenejí se se štěstím podařil i Josefu Pavlovi. Ve Francii ho stejně jako jeho spolubojovníky čekala internace v táborech, kde vládly velmi tvrdé životní podmínky. Interbrigadisty čekali hlad, žízeň, zima, nedostatečná hygiena a nekonečná nuda. V roce 1941 byl Pavel přemístěn do podobného zařízení ve francouzském Alžírsku, kde panovaly ještě tvrdší poměry. Zde se v květnu 1943 dočkal osvobození spojeneckými vojáky a poté odjel do Velké Británie. Tam vstoupil do Československé obrněné brigády, s níž se na konci války účastnil obléhání přístavu Dunkerk. Ještě předtím se stačil oženit s židovskou uprchlicí z Ústí nad Labem Lili Fišlovou. V říjnu 1944 se jim pak narodil syn. Když se v květnu 1945 Josef Pavel vrátil po téměř deseti letech do vlasti, šlo o podstatně jinou zemi, než kterou v polovině třicátých let opouštěl. Lidé s jeho životopisem měli otevřené dveře do struktur komunistické strany, které ovládaly velkou část státu, zejména jeho bezpečnostní aparát. Pavel začínal nejprve jako organizační tajemník na krajském sekretariátu KSČ v Ústí nad Labem. Později působil jako vedoucí tajemník v Plzni. Na konci roku 1947 se stal vedoucím mocného braně bezpečnostního oddělení ústředního výboru KSČ a v lednu předsedou bezpečnostní komise UVKSČ. V těchto funkcích a také jako náčelník hlavního štábu dělnických, později lidových milicí, měl velkou zásluhu na hladkém převzetí moci komunistickou stranou v únoru 1948. Po komunistickém převratu Pavlova hvězda dále stoupala. V listopadu 1948 se stal náměstkem ministra vnitra pro bezpečnost a v následujícím roce byl povýšen na generála. Této funkci neměl žádné skrupule a patřil k předním vykonavatelům. Politiky čistek vůči zbytkům poražené reakce. Ve své mocenské pozici se mohl opírat o síť Španěláků. Z bývalých interbrigadistů se totiž rekrutovala významná část tehdejší komunistické elity, zejména v armádě a v bezpečnosti. Toto propojení se ale Pavlovi stalo osudným poté, co byl v zemích východního bloku zahájen hon na údajné zrádce ve vlastních řadách. Podezřelými se stali všichni, kteří měli nějaké kontakty na západě. Již v roce 1950 byl Pavel ponížen do funkce velitele pohraniční stráže a 2. února 1951 zatčen. Ve vyšetřovací vazbě prožil zoufalých 35 měsíců, během nichž byl brutálně fyzicky i psychicky mučen. Vyšetřovatelům se nicméně nepodařilo Pavla zlomit a přinutit podepsat doznání ke smyšlené protistátní a velizrádné činnosti. Podobně jako Gustáv Husák si Pavel svou zarputilostí nepochybně zachránil život. Proces s ním proběhl až na konci roku 1953 a Pavel, který i u soudu svou vinu popíral, dostal jen 25 let. Propuštění se dočkal již o necelé dva roky později, v první vlně revizí politických procesů. Do vrcholné politiky se nevrátil a začal pracovat v Meznárodním oddělení Československého svazu tělesné výchovy, kde mohl upotřebit své jazykové znalosti. V roce 1964 ve svých 650 letech odešel do důchodu. Ten trávil především na chatě v Třepsí, kde se věnoval zahrádkaření. Účinnic Pavla ministra vnitra byl od reformního vedení KSČ na jaře 1968 dobrý tah. Navrhl ho prý Zdeněk Mlinář. Pavel znal dobře prostředí vnitra, věděl, kdo je kdo. Podle Bárty se nicméně osobně nemstil. Osoby spojené s nezákonnostmi 50. let však odstavoval od funkcí nechal zastavit rušení západních rozhlasových stanic a připravoval reformu celého ministerstva. Reformisté bývají často kritizováni například Petrem Pithartem, že jen vzletně mluvili o demokratizaci, ale neudělali nic, aby ji zajistili. Pro Pavla toto hodnocení neplatí. Z Bártovy knihy vyplývá, že učinil vše, co mohl, aby prolomil odpor pro sovětské části bezpečnosti a STB skutečně spoutal zákony. Bohužel neměl dost času, také nedokázal překročit svůj ideový horizont a uznat, že komunistický režim prováděl zločiny od samého počátku a on se na nich sám podílel. Po sovětské okupaci unikl internaci a v obtížných podmínkách skrývání řídil své ministerstvo. Pro delegáty utajeného Vysočanského sjezdu KSČ dokonce nechal vyrobit falešné občanské průkazy, za což ho později normalizační vedení ministerstva chtělo trestně stíhat. Po druhém odchodu z politiky se Josef Pavel vrátil na svou zahrádku v Třepsíně. Zbytek života prožil pod dohledem STB jako nepřátelská osoba první kategorie. Operace proti němu byly vedeny pod krycím názvem generál. Zemřel náhle na vysoký krevní tlak a krvácení do mozku 9. dubna 1973 cestou do Benešovské nemocnice.